Ahoj děti, nacházíme se na straně 28, nadepsané C3 a pokračujeme druhým cvičením s jednoduchým zadáním. Ano, už to máte přečtené. Počítej. Tak tohle to zvládnete určitě samostatně. Ale jenom na jednu vás, věc vás upozorním. Když sčítáte nebo vůbec počítáte koruny, ve výsledku budou také koruny. Takže 8 korun plus 4 koruny rovná se ne 12 cm nebo 12 metrů, ale 12 korun. Tady budete počítat metry, takže ve výsledku musí být taky metry. Tady budete počítat, jo, všude, centimetry, tak ve výsledku budou taky centimetry. Přerušte, vypočítejte, za chvíli porovnáme řešení. Tak jdem na to, sliboval jsem řešení, výborně, tak, pěkně od začátku, tohle jsme i počítali společně, 8 korun plus 4 koruny rovná se 12 korun, dívejte se klidně do svých sešitů, 8 korun plus 6 korun rovná se 14 korun, máte? Mhm. 8 korun plus 3 koruny rovná se 11 korun, 8 korun plus 9 korun rovná se 17 korun. Prostě musíme ty jednotky říkat. Teďka jedeme v metrech, jo? 8 metrů plus 5 metrů rovná se 13 metrů, 9 metrů plus 4 metry rovná se Zase 13 metrů, 8 metrů plus 8 metrů rovná se 16 metrů, 9 metrů plus 6 metrů rovná se 15 metrů. Máte? Skvělá práce! A poslední sloupeček, ať si to nepokazíme. 9 cm plus 3 cm rovná se 12 cm. Máte tam ty cm? Skvělý! 8 cm plus 7 cm rovná se 15 cm. A pozor, dva příklady na odčítání se sem bloudily. 11 cm minus 5 cm rovná se 6 cm. Ne, že to někdo sčítal. 11 cm minus 7 cm rovná se 4 cm. Máte taky? Výborně. Velká pochvala a můžeme jít na další cvičení.